Jenom zdravím všechny, dneska je to z videa Happy Wheels. Před 4 měsíci jsme natočili první part, tenhle ten je teda už druhý logicky, a protože jsem vám tam řekl, ať tam dáte 5000 lajků a je tam asi 8000 lajků, tak jsem se rozhodl, že natočím jenom druhý díl. Ještě než se vrhneme na tady to videjko, tak budu moc rád, když zanecháte další třeba 7000 lajků pro další díl. Když tady zanecháte 7000 lajků, natočím další díl, budu za to velice rád. Nechte tady samozřejmě komentáře, abyste viděli, jaký třeba mapy mám hrát, nebo jestli se znova taky zahrát. Hráli jako nostalgickou hru a samozřejmě tady nechávajte odběry, které jsou důležitý, a ještě kupujte mi merči, máte ho jako první odkaz v popisku. A tak, my se na to vrhnout, jenom ještě jednou chci říct, že tohle je první videjko, který točím po tom, co jsme ukončili prodej mýho limitovaného merče, a chtěl bych vám jenom poděkovat za úžasnou zpětnou vazbu od vás na Instagramu, kde mě všichni označujete, že už jste to dostali. Ještě samozřejmě to někdo nemá doma, příští týden už byste to měli mít všichni. Teď to točím 5.4. Ale děkuju mnohokrát. Samozřejmě vás nemůžu označit na Instagramu všechny. Je vás stovky a stovky. A já vám za to velice děkuju. Až vás někoho potkám s tady tím merčem, tak vám dám pusu. Ne, to je nehygienický. No nic, dáme, pánové, jdeme se vrhnout na tady videjko, jdeme si ho užít. Dáme tady hned levely, co dělají radši lidi, protože mě se to pozor, už tady mám nachystaný, to je super od minula. OK, v pohodě, zkusíme to, má to nejlepší rating, největší hraní, tak proč bys to neskusili, že? Takže pozor, to. Oni mi zabijou, ty mi ho hned na začátku! No tak to ne, to si nenechám líbit. Jeď. Ono to, kámo, ono mi to nechce jet, dokud mi to prostě nezabije moje dítě, chápeš to? Na druhou stranu, jakoby, kdo by chtěl děti? No nic, jdeme se na to vrhnout. Jde nějaký kopeček dolů, to jsme ustáli. Backflip! No někdo umíral, no a co? To není naše starost. Já jsem mezi tím jako zabil jako 4 lidi, mezi nimi, co tady jako jedu na kole. Já vám to říkám. Lidi, co sportujou, nejsou v pořádku. Dobře, Indiana Jones ze mě jakoby nebude, ale snažil jsem se, ale mě tady ty mapy moc jakoby nebaví, jo, jenom bych chtěl říct. Zkusíme nějakou další, co tady máme. Aha, tahle ta hra mě bude bavit, minule mi to šlo, jak to chytím, počkej, myší, došáhnu na to nebo ne? No, natáhl, ty ještě kousek! Tak dobře, ok, chápu, není to úplně ideální. Kámo, jakoby říkajte mi genius století 21. Teď dáme hard pána s obou ručkou, tak to nebude tak těžký, ne? Hop, sejmu ho. Kámo, tohle se prostě může stát jenom mně. Já... Kámo, tohle musím dohrát. Počkej, teď tady se nechám odpálit. Oh, kam letím až? No prosím, no prosím. Co jsem, kámo, říkal? Já jsem říkal, že jsem genius na tady ty hry. No nic, jdeme dál. Aha, vezmu, zabiju Timmyho a zabiju ještě dáme toho, kdo to je? Marvek za 2 roky, zabiju ho. Ježi, to jsem. Ještě jednou poprosím zabít dítě. Zabijím děti, to mě baví. Neberte to doslova samozřejmě, možná. Či teď... Pardon. To jsem samozřejmě nechtěl, to bylo omylem. To bylo vedle. Santa Clause? Nevypadá to, že by tohle mohlo, co se právě stalo, mohlo jít na YouTube, ale uvidíme. Zabijeme. Kámo, já jsem mistr v double kill, chápeš? A teď, hop. Kámo, ježiš. Ta slast někoho dokázat zabít pořádným mečem. Pořádně ho probodnout. Znáte taky? Teď ta hra vám to umožní všechno. Pogo? Kámo, ale já jsem v Pogu jako jeden z nejlepších. Dor? Chápu. Dobře. Helma je... Berte si helmu na každý... Přesně proto byste si měli brát helmy, když jdete ven. A na něčem takovýmhle. Přesně tohle se vám může stát. Helma je základ našeho skákání. Hop. Ani helma nám nepomohla. Kámo, ale za tohle prostě můžou ty děti. Dětem by se ostré věci a aktuální pomůcky neměly dávat do ruky. Čum, bum. Dobrý zadek, to ne... Ježiš, já mu urval lurku. To nevadí. On to může dejchat, může, tak ať se jestě...
Billy Tower. No, já ti přísahám, že jsem nejhorší hráč, budu mít více IQ. Přísahám, pojď, ne, jdu to, já dám aspoň 10 IQ. Minus 3 IQ, ok. Hop. Dobrý. Hop. Easy. Jump. Ne, sekirku. Dobrý, oni se... Kamo, já jsem udělal nějaký snuření z forestu. No nevadí, jdeme dál. Easy. IQ 5 mají, dobře? Ty sráči, budeš po mě házet alkohol? Co bych ti na tohle řekl, Botman? Easy. Easy, kámo, IQ 20. Ninjutsu. Ninjutsu. Ninjutsu byli. To mě nezabije, ne? Kurva. Co mě nezabije, to mě posilní byli. Jdeme dál, jdeme spolu! Mám kámoše! Billy Hulk! Ale vedle! Že bys měl mířit, viď? No, to je problém hodně chlapů. Můj ale ne. Já jsem třeba Mr. Mir. Dobrý, home. Myslím si, že jakoby máš debilního zaměstnavatele. Co se děje? Čas jít na další hru. Zvládnul jsem to bez jediného škrábance. Aha. Koho si vezmem? Santu Klause? Mamču s dětma? Mamču s dětma vezmem. Mamča s dětma. A dítě je v prdeli! Mamka je v prdeli! Třetí dítě! No nic no, tak. Rodinku jsem zabil, můžeme jít dál. Super hra, kámo. Já budu další, ty vole, člověk na nově, že jsem úplně zvrácený. A je to tu. Už mám plán na tady, tohle čum. Dotknu se toho a poletím a vyhraju. Bum! Bum a vy... Nevyhrál, ale vyhraju. Já to mám v prdeli zaseklý. Kámo, co se děje s tím dítětem? Dřevorubci! Puste mě! Jo, mám to vy... Teď to mám i v penisu. Kámo, já jsem zde penetroval úplně všechno, co jsem mohl. Dobře, počkej. Uděláme to líp s tou bombou, počkej, hele, bum. A vy... Ostatky jsou v cíli. Berme to jako výhru. Chyť to. Ty seš takový debil. Chyť. Už. Moc. Já to jednou chytnu, čet. Kurva. Mám. Nemám. Ty. Jedna ruka chyběla, ale ruka odjela. Kámo, proč ta ruka nevydrží nic? Já to zvládnu. Jo, ruka, dobrý, hop. Aha. Držím se míče radši. Držím se po druhý míče. Hop. To je dobrý. Kanon. To mi nic neudělá, ne? Vyhráli jsme a jak se vyhráli, to už nikoho nezajímá, jdeme dál. Já jsem se jako zabil tady nejvíc lidí ve mém životě, ne, že bych někoho zabil ve mém životě. Dobře, tady se musím pustit nějak, já nevím jak se AZ-kem. Hop, drž se, šéfe, aha, bum, stay like this, ale to já nedám. Já budu takhle, tak to dám. Mám, držím, ha, jsem tam, ha, po hlavě, no, a vyhrál jsem, kámo. Tady, kámo, ta hra si se dělá prdel, vážně jsi se pugnul nad cílem, no tak to je tragédie. Nebudu to hrát, jdu hrát něco jiného. Co to je? Když tady ty věci umím jednoduše, čum, a skočíš, ta... OK. To zní velice zajímavě. Zkusíme to, Timmy, pojď. Párek, rádio. Aha, to musíme přejet. Kámo, to nebude tak těžký přejet, ne? Dobrý, easy. Ještě jednou. Dobrý, jsem tam, easy. Haha. Trýček, držu mu. Oh. Rychlost.
Rychlost není kámo cesta, já to říkám celou dobu, rychlost není cesta. Rychlost není cesta. Co je tohle? Schválně. Vemme si pána na sekačce. Ono to má větší sekačku než já! Ne! Hodí mě to? Ujíždím jakoby jenom tak, nebo jsem... Proč mi ty hry jakoby nejdou? Co je tohle? OK, volk. Co nejdřív střílet? Easy. Adu. Adu. Adu, adu, adu. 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 Easy, easy, headshot. Už mám jenom, ale to, 14 nábojů. Easy headshot, kámo, prosím tě, zales. Takže Indiana Jones mě zabil, dobře, tak nemám to rád, když mě zabíjí Indiana Jones. A kámo, ale pozor! Se Santou Klausem jsem ještě jako nejel. Hije, hije, poskokové. Santa Claus vezme dárky! Děti, no, je nemrtvej, nevadí, o jedno dítě mý. Spacefly, jasně, chápu. A zabil jsem soby, nebo ty lidi, co mě vezou. Ale já můžu jít i bez nich. Teď jsem jakého zabil? Ale jeď, dětku! Pomůžu si vločkama? Easy? Jak jsem to... To nevadí, že tam padám, ne? Tak trošku to vadilo. Bigfoot Forest? Na Bigfoota potřebujeme Indiana Jonesa. Aha! Bigfoot utíká! Ale to ještě nevíš, že já jsem o Indiana Jonesa. Bigfoote? Bigfoote! Ulomil jsem si ruce kvůli tobě, ty svině! Já jsem přeběh! On mě... To je svině, on mě zabil! Tak to ne. Teď už vím, Bigfoote, co mám udělat? Já jsem Indiana... Já jsem úplnej debil. Ha! Dědek tělo, že ne Bigfoote hned! Dobrý, daří se mi zatím. Dobře, nevím kde jsem. Nevím kde jsem, počkej. Aha, letím zpátky, počkej. Bigfoote, musíš počkat chvilku, než se zorientu v tady tom prostoru. Jsem tu, Bigfoote. Aaaa! Kamen. Nepřítel dědy s vozičkem číslo 1. Kopec, nepřítel dědy číslo 2. Letím. Letím. A stál se ze mě, kámo, Maverick z Top Gunu. Teď někam přistanu, kámo, a... Mě tyto hry jakoby fakt nejdou. Jenom kdybyste se náhodou mysleli, že mi jdou, tak nejdou. Co je tohle? Jedna. Tři. O, aha. Čtyři. A sedm. Škoda, že nejednou tu. Čum, já vyhraju proti umělé inteligenci, kámo. Easy win, bro. Náhoda? To je skill, to je čistý skill, bro. Co je tohle? Aha! No jistě, musíme ty mi ho dopravit přes tady ten... Jeď! Tati! Mrtvej, to nic. Kámo, tady to je jednoduchý, musíš prostě jenom přejet po zadním kole. Poslouchej, nezdi nikam nejezdí, říkám. Po zadním kole, nebo po předním, je to jedno, nebo po obou. Jenom na druhou stranu, úplně jednoduchý, úplně easy. Jeď. Ty mě v píči. To nevadí, lepší život. Aha. Easy game. Bez koukání. Kámo, my si chtěli to mám jako dokončit. Ty mi, ty jsi určitě základ toho, abych to... Já se rozjedu pořádně. Ty mi drž se. Proč se mi vždycky zlomí vás? Já jsem v životě neviděl, že bych přes flašku se zlomil někomu vás. Drž se, Timmy! Drž se, Timmy! Já jsem tu tátá, já nedovolím, aby tě někdo, aby... Easy win, Timmy, jsi celý, bez ruky. Nevadí, ale hlavně, že žijem. Důležitá součást. Minecraft Adventure? Ho! My jsme Steve! A je...
Ano, to byla láva, dámy a pánové, která vybouchovala, takže lava creeper. Lava creeper. To nějak přeskočím, kámo. Hop. Easy. Jednoduchý jak facka. Tady nějaký... Kámo, sent pojebanej. Dobře, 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 tohle, hele, tohle to už umíme přeskočit, to je jednoduchý. No. Tady uděláme salto, to pomáhá. Ne, ani na efekt. Kámo, to je kvůli týmu, on je hrozně těžký, že jo. Tady už to umíme, na přední, tak, vyletíme, easy. Tady jedem. Dáme, jo, jo. Bylo to jednoduchý. Hop, hop, hop. Terén, terén hodně špatný, stromeček. Creeper, nosím tebe, creeper. Já jsem mu zabil dítě, kámo. No nic, zasloužil jsi to. Aha. Prostě jsem, kámo, umřel na fall damage. Minecraft prostě musím zvládnout, jinak nejsem správný Minecrafták. Ne, že bych chtěl být jako Minecrafták, ale radši budu Minecrafták než RP hráč. Please don't. Ha, ani náhodou. Máme creeper, máme ta dětská hlava. Kámo, proč mi urvali ruce? Au. Jo, aha, to bylo demo, aha, aha, jump or died. Aha, no, tak tohle bude sranda, dobře, dobře. Takže, musíš vyskočit a tady na tebe jsou přichystaný harpuny, který tě trefí, jakmile takhle vyskočíš. Aha. Měl jsem kámo jenom štěstí, nebo jsem fakt tak dobrý? Jo, jsem jenom prostě tak dobrý, no. Jakoby můžete mi napsat do komentářů, jestli to je štěstí nebo lak. Jestli to je štěstí, anebo že jsem fakt kámo dobrý. Já si myslím, že jsem prostě jenom dobrý. Dáme ještě poslední nějakou hru. A nějakou, kámo něco, co to je? Něco s hradem, wait. A tak, dobře, jdem. Seru na tebe, debile. Reset level. Chápu, proč jsem měl počkat. Ano, měl jsem zkusit prostě padací most. A jdem do hradu, za královnou! Ty svině! Ty chcípni taky! A ty! Čuráku! Ale ty... Tě mohli zabít, kámo. Proč vlastně nemám jeho brnění, když sem jdu na nějaký hrad? No, šéfe, ty mi vůbec nepomáháš. Ale tohle si nezasloužil, to musím uznat, tohle si nezasloužil. Já, o, co, já jsem se, že to přestane střílet. Ono naopak, ono se to zintenzivňuje. No tak kámo, ty si dopadl, no spadni. Kámo, tak tady ten borec před mnou dopadl hrozně špatně. Dostal ze zadu kopí a ještě si píchnu vlastně meč do intimnostech, do intimností. Tak. Tři kamarádi, no? Vzadí za sebou. Hned je půl za králem, anebo to dopadne špatně, ty zmrde. No tak! Já ti říkám, že za tím Jirkou králem dojdu. Ha, ha, ty mi sice mrtvý, já to nevadí. Teď to bude... Aha, schody. Můj úhlavní nepřítel. A on se to dá. Jdu! Spadlo na mě nějaký dřevo. Teda... Tu máš, zmrde! On z nich je krev! Ale to už dojedu. Easy. Dámy a pánové, tohle byla hra Happy Wheels. Pokud ji samozřejmě neznáte, můžete si ji online zahrát. Já budu moc rád, když mi tady samozřejmě necháte like, koment, odběr, budu to velice rád. Dejte mi nějakou zpětnou vazbu v komentářích. Mějte se krásně, já se s váma ještě jednou loučím. Pa, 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 ahoj. A ještě kupujte mi merch, máte ho jako první odkaz v popisku. Děkuju moc.